jsem Maki a vítám vás u další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska mě tady jako brutálně vysralo. Já už tady chci prostě jako začít, ne, jakože jo, video jdem, zrovna jako skončila hra, tak jako začnu. A Vašek, je tady něco novýho a já, Vašku, můžu to prosím začít? Jo, takže asi tak jo, není to někdy s Vendou dost jednoduchý, navíc dneska jsem slepá. Momentálně jsem se malovala, takže tady nemám ani na stole brýle. Asi jsou v koupelně a jsem slepá. Takže Venda to má trošku, je ve výhodě takhle, kdyby byl náhodou banán. Nejsem. Díky bohu. A ty? Já taky nejsem a teďka se normálně bojím, já nevím, kde vždycky se banání jakože spawnou. Nepamatuju si to. Navíc, když teďka jakoby máme vlastně tady tu novou nebo předělanou mapu, což jsem ráda. Dělám jeden puzzlík, pak tady mám obrázek. Doufám, že dneska budeme mít lepší tým a budou všichni dělat něco. Mně přijde, že jo, že dělají. Jo, mě taky přišlo, jak jedna týpka běžela s tebou na ten druhý puzzlík. Mám skvělý. Teďka jsem si normálně říkala, dárečky, sbíráme dárečky, lidi. Dáreček můj. Kde je dárek? Nikde. Já chci dárek taky. Kód je 553. Ok, najdeš mi taky dárek? Nenajdu ti dárek, jako. Maki, jak si dárek? Jo, najdu ti dárek. Minulý rok vlastně, mám dárek, ale bude ho mít asi týpka. Jo, má ho týpka. Ne. Asi. Mám další dárek, pojď ke mně. Kde jsi? Viděl jsi mě, já nevím, je tady jo, červená zóna. Jo, vidím, běžím. Jo, tady je dárek. Týpka si ho vyměnila nakonec, tady byl totiž větší, a týpka si ho vyměnila. A ten větší není náhodou lepší? Já, jak já to mám vědět. Ale tady máš další, jo, tady máš větší. Máš? To je celkem dost dárku, pokud si dobře pamatuju. Tak v minule, když vlastně byl vánoční event, tak ty dárky tam byly celkem těžce k sehnání. Hele, máme 5-5-3. No, jsem chtěl říct, kde jsou ty čísla. Tak bylo fakt jako těžce vlastně k získání. Dohaj, když si vezmu dort, tak... No, tak to já ti... Já to pustila. No, já vím. Aha. Je, Maki. Tady rychle. Byl ještě ten jeden dárek, počkej, jdu si pro ten druhý dárek. Ne, on tady už taky není. Doprčit, že já jsem to vyměnila. Dobře, jdu do exitu. Vlastně nejdu do exitu, tohle jsou dva banání. Vypadni! Jsem mrtvá. Vidíte, nedošlo mi to, že to jsou vlastně dva banání a ne jeden. A vlastně stejně ten dárek tady ti je stejně k prdu, protože nikam neutečeš. To je pravda. Takže... No nevadí, jako já teda se pokusím... Hele, mám to, já jsem přežil. Víš co? Já jsem získal za to nějaký gingerbread peel trapku. Jakože perníkovou. Perníkovou trapku. Hustý. Jo, a samozřejmě je tady už vánoční update, proto to hrajeme. Jo, vidíte tady tohleto cukrovátko. Nikdy jsem ho snad neměla. Jo, jednou. A moc mi to nejelo. Koukni do shopu. Máš na ty bíkny, tak tam jsou hustý bíkny. Do shopu. A do jaký bíkny? Nahoře beacons. Jo, no, jo s dárkem. Candy cane se mi líbí nejvíc. Tenhle ten se mi líbí. Baby Santa, ten se mi líbí. Ten je hezký, takový rostlinný. Baby Santa. Jinak, tady je dokonce svíčka, to vypadá zajímavě. Svíčka? Jo. Když si jdeš pak dolů. Okay. Zajímavé. Dáme si klasický banán, protože si chci vzít ten dárek a hlavně s ním utíct. Takže dorty jako bych měla sbírat, ale co si budem, já chci radši dárek. Dobře. Je, to je zrovna tahle ta mapa, kde jsem byla vlastně já minule, ale dort. Bude zase dort velký tady vzadu, jak jsem byl. Jo, je tam. Minule. Teď jsem tam byl. Jo. Dobrý. A já už jsem tam přidal. Ale je tady zrovna, tady není, jo, on je vlastně dole, co? No, jak jsem říkal. Jo, tam byl zrovna dárek. Stopro lidi už ho budou mít. Nebudou. No, já ho furt nedostal. Prosím, ne. Mám dárek. A už ho nepustím z ruky, takže... Dorty nezbírám. Okay. Dorty nezbírám. Dorty nezbírám, sorry. Ale nezbírám prostě, dělám už jenom puzzle klasika, dort nezbírám. Ale hustý, banán tady má skin na nějakou candy cane. Kde se nám pozor?
Utíkám. Vidíš, zrovna obří Candy Cane jde za náma. Dobře, nic nevadí, sice jedno srdíčko mi ubral, ale nevadí. Teda vadí, nevadí, nevadí. No, mě taky sebral zmetek jeden. A já mám dort jsem vzal, teďko se já mám dárek a s dárkem budu chodit. Jo, když tak tady jsou nějaký seto, ale já nevím, jaký je kód. No jasně, já jsem teda dárek zatím teda jako neviděl, jo, takže trošku jako jaký divný. Já mám dárek dolů, když půjdeš doprava, doprčic, už ho má holka, už nic. Urně, mám další dárek, běž doprava, dozadu a tady je dárek. Má ho další holka, smula. Tak si děláte ze mě srandu. Já jsem spíš nenašla žádnej, jak to říct, žádnej puzzle. Já mám dort, hele, dort dodělám, mám to. Super. On mě furt následuje ten dement. Asi budeš jeho oblíbenec. Asi dobře chutnám. Hele, ještě nám chybí poslední puzzle. A jo, mám dárek, Vašku. Jo, ty písmena nebo čísla, no, jo, to nevím. Dolů, ke schodům. Dárek, no. Tady. Nejo, beru, mamo. Ještě minutu musíme vydržet. Tady je normálně aha. Teď, jak to říct, boj o vánoční dárky. Dává to kápu. Smysl. Já to jsem trošku? Já jsem nahoře, tady u exitu, čupnu si tady za gauč. Doprčes musel někoho sežrat. Sanitka, jestli to má být jako sanitka nebo sanika, asi podle mě spíš sanitka to bude. Doprčic, tak zatím jí to jde. Nebo jemu, nevím. Ale... Jemu, nevím. Doprčic, on je přímo tady za mnou. Tak se budu takhle schovávat, ať nás nevidí, ať přežiju těch 40 sekund a on vysměchne dolů. Doufám, že ho sem nikdo nenažene, ano. Okej. Okay. Teď jsem na to zdravej, no. Dobrý. Jakože ještě 40 sekund, jako jo, já tady čekám, já jsem zakempenej, jo. Já jsem taky zakempená, jo. Já, dobře, já jsem chtěl říct, že kdybys věděla ty čísla, tak já bych je tam napsal, jsem přesně vedle toho, jo, ale jako nic, jo. Čísla jsem neviděla a nenašla. No právě. 30 sekund, zatím to vypadá nadějně, ale on jich celkem dost jako načala. Venda má už taky jenom jedno srdíčko, takže chápu, jo. Že pí, jo, takže nebudeme mu to vyčítat, protože jo, absolutně chápu. A 20 tam... sekund bychom to mohli dát. Holka zkouší nějaký čísla, teď tam dala 3-3-3. Jo, to vím, jednou se nám povedlo, nebudu jmenovat, jednomu klukovi se to povedlo tam dát random číslo a fakt to bylo. Takže což bylo good, jo. Když jsme nevěděli. 2 sekundy, Vendo. Okej, okay, běžím tam. Otevři se! Nebo nepřímo vedle mě, dělá si sranu, já se si ho nevšim! Venda umřel. No, tak. Pěkně. A já jsem očividně dostala jenom coiny. Já jsem dostal 275 coinů, no. Já dostala teda jenom asi 25, pokud jsem viděla dobře. Proč jsem dostal tolik? Pěkně trapný. Level 16, ty vole, mám level 12, to je moc. Já jsem jediná, která přežila. Okej. Okay. Dáme si určitě ještě boj o dárky, protože... Boj o dárky, jednoduše. Kdo se těší na Vánoce? Já ti řekl, že mi se líbí ten skin s tou Candy Canou, je to tady někde. Oh, tam to vidím. Víš, kolik to stojí? No. Skin s tou Candy Canou, 6 500. Ty bych tak na to nemám. Ale ty jsou tak hezký. A dokonce i třeba horká čokoláda skin. Ty bych, 9 000. Musíš níž? Vždyť jsem úplně dole. Ne úplně dole, jenom nahoře a jenom trošičku popojedeš dolů. To je hustý, fakt že jo. Našla jsi to? Ještě ne. Úplně nahoře, jenom malinko popadeš dolů. Já už to mám, ježišku. No, pozdě. Sorry, jako... Nevadí. Mendo, nejseš banán, seš banán. Dobře. Máky! Mendo! Super. Takže tentokrát nebudu na tebe brát ohled, jo, Beru? Cože? Ok. Co? Jo? Ok. Jo? Ok. Tak, a můžu si vzít jaký dárek? Nemůžeš si vzít dárek. Nemůžu, tak to mě štve teda celkem. Já chci dárek. Věřím. Že bych aspoň snědl, víš?
Mám puzzle. A, ta holka se přede mnou schovávala a já jsem viděl, že ona byla vedle puzzlu, který se sám od sebe dělal, no tak jsem... Hej, tady jsem měla taky holku, co jako se mnou dělala puzzle a taky v tom byla schovaná a dělala vlastně puzzle. No jasně, prostě takový to jako, myslíš si, že tě jako fakt nevidím? Hele, někdo by to prostě tak bral, že ho nevidí. Rozumím, no nicméně aspoň teda jsem tu holku sežral, takže já jsem spokojen. 6, 6, 5. Pojď sem, holko. Tak, děkuju, ham. 6, 6, 5, jo. Proč mě přijde, že v tom případě půjdeš teďko dělat asi nejspíš teda tamto? Co? Co mi k tomu řekneš? Že už to je. Jo, ono už to je. To si děláš legraci, ne? Maky. A další puzzlíček je... Jo, tak já se hamat. Pojď sem, ham. Ještě tady je, dva puzzlíčci nám tady chybějí. Ale ta mapa je taková roztroušená, prostě ty seš někde, ale všichni jsou vlastně někde jinde, jo, takže... Takový otravný. Ještě minutku. Minutku, tak ještě nám stejně chybí jeden puzzle, což byl ten dort, ale co si budem, já už mám dárek, takže už po dortu nejdu. Maky. No. A dort už je hotovej. Jo, tak nevím, co mám teda chybí. Asi tím pádem obraz, protože jeden jsme dělali, kolečka byly, ty jsem dodělávala, takže chybí ještě obraz. Jeden. Jo, okej. Okay. Takže když budeš kempit u obrazu, tak asi většina lidí tam půjde stejně. Jinak ty jsi takový ten černý banan, který vypadá fakt dobře uzrále, který bude mít strašně velký obsah cukru. A... Ano, já jsem velmi uzrálý. Je to strašně důležitá informace, ano. Já jsem ten nejuzrálejší banán Teďka z banánova. Teďka si už někoho sežral, co? Protože už tam bylo ano. 20 sekund. Jaj, ale koníček. Přibylo aspoň, no. Přibylo, ano, krásně. Vy všichni kempíte, sakra. Nevím, teďka mi holka ukradla coin. Potvora jedna. Všichni kempíte, ty, jak to mám jako, ale pak jako udělat? Maky, kde kempíš? Já bych řekla, že každý většinou takovýhle her kempí, když už jde o to, když tam jsou ty dárky, že jo? No, chápu, no. My jsme aspoň jsem sežral holku jednu, takže já jsem spokojený. A další, děkuju. Já jsem si zase přinesla dárek s coinama. Jo? A? Dostal jsi z toho něco? No, coiny! Jenom. Jo. Nevadí. Ale já bych to tady ukončila, pokud s tím jen dosouhlasíš. Dobře. Já to tady ukončím, sice jsem nezískala nějaký nový skill nebo tak, ale zkusím si aspoň na tenhle ten opět Vánoce jako zkusit nějaký získat, nebo po případě koupit, když co by se jako dalo dělat. Já si jdu skočit pro brýle, protože už jsem fakt slepá a bolí mě oči, takže tak doufám, že se vám to líbilo, Vendo trošku žral, já sice ne, nevadí, třeba příště. My se uvidíme u další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.